Jmenuji se Jiří Ježek, jsem producent. V roce 90 jsem založil jednu z prvních produkčních firm. Věnovali jsme se teda výrobě hraných filmů, dokumentů. Posledně jsme začali taky dělat distribuci, takže ta firma nakonec byla produkční a distribuční. Soudruhu majore, přišel jsem na váš rozkaz, rotný Šmiřický. Kurva, dva roky po revoluci a Němci se tady proháněli jak za války. Včera v noci měl jsem divnej sen. V tom snu ke mně přišel Beethoven. V roce 89 byla sametová revoluce a začalo období, který já považuji asi za nejšťastnější v mém životě, jak pracovním, tak osobně. Byla to doba plná optimismu, naděje a přesvědčení, že všechno v podstatě je možné, že můžeme dělat cokoliv. Na Hradě seděl prezident Havel. Poprvé jsme zažili pocit, který jsme předtím neznali, asi poprvé a naposled. Jaký to je, když jsme hrdí na svého prezidenta. Kromě toho, že se vlastně nám splnil sen, ve který jsme možná už ani nedoufali. A tak nám to pomáhlo, začínali jsme jezdit do zahraničí a všude jsme se setkávali s tím, že prostě jak jsme řekli, že jsme Češi, tak všichni řekli Václav Havel. Byla to vlastně úžasná podpora, hned se nám jako líp jednalo, protože jsme byli takový jako vypuštěni do velkého světa, nebyli jsme úplně suverénní. Pracovně prostě přicházely neskutečně zajímavé nabídky, jedna zajímavější než druhá. Určitě byla řada možností, jak by člověk přišel k penězům. My jsme vlastně se rozhodli, že budeme dělat film. A jsem rád, že jsme se tak rozhodli, že jsme to skutečně si prožili takhle po svém. To určitě byl takový ten největší impuls pro to začít teda s tou filmovou produkcí jakoby soukromně. Dva tupí chlapa! V kterém čirku jste se učili jezdit? Co dělat s takovýmhle starým střepem? Jak se to vyjadřuje, ten soudruh? Tyhle stroje prodělali několik sovětských ofenziv! No právě. Angelina, prosím tě! Tankový prapor to samozřejmě byla obrovská výzva, protože ta doba byla nesmírně hektická. Ještě pořád platil monopol, dokonce ústřední ředitelství filmu podalo žalobu na porušení monopolu, ale ten vývoj byl tak rychlý, že se ani snad nezačalo projednávat a byl zrušený o rok později. Nicméně v této době ještě platil a já jsem upřímně řečeno nevěděl přesně, jak začít, protože bylo jasné, že potřebujeme obrovskou spolupráci s armádou. Ale když jsme zavolali kamkoliv na nějaký velení nebo je kontaktovali a řekli jsme, o co jde, že? Tak oni ku podivu byli informovaní. Ptali se, jestli jsme Barrandov nebo televize, když jsme řekli, že ne, tak řekli, počkejte, vy to nemůžete přece dělat, teď je tady monopol. Jo. Pak mi Martin Kubala, kameraman, řekl, že se dobře zná s velitelem západního okruhu, generálem Hrbkem. A že myslím se známý a že on to určitě vyřeší. Tak jsme za ním jeli do tábora. Já jsem mu to všechno vysvětlil, probírali jsme to nakonec až do rána. To už jsme si tykali. On říkal, Jirko, já ti pomůžu. A skutečně mi pomohl. Byl tý chvíle, kdy on do toho vstoupil, tak skutečně to všechno začalo fungovat. Co pro vás můžu udělat, paní Pinkasová? Zeptal byste se mi, prosím, jestli nadporučík Pinkas přijde dnes večer domů. Pro vás cokoliv. Dokonce se stalo při natáčení v Podbořanech na tankodromu, že tak najednou přiletěl vrtulník. Z toho vystoupil generál. Říká, je tady pan Ježek? Jsem říkal, no to jsem já. Generál Hrbek se ptá, jestli je všechno v pořádku. No, jsem říkal, všechno klape, děkujeme, zase odlít. No a říkám, to bylo úplně zásadní a tím se to celý rozjelo. Že, no prostě bez armády by to bývalo nešlo. Jo, a nakonec ta spolupráce s nima byla úplně perfektní a ten film se podařilo natočit. Což jsem byl velmi rád, ale současně jsem si uvědomil, že teďka co s tím jako budu dělat s tím filmem. Jo. Jste v tomto tanku, se pohybujete vy.
Americký tank se na vás řítí na plný plyn. Jak vypálíte? Například vy, co do desátníku. Vypálím z děla. Vaše kvér je na hovno. Vlastně byla jediná možnost jít do ústřední půjčovny filmu. Že jiný distributor nebyl, tak jsem tam šel, že ty se chovali velmi nepřátelsky a skepticky. Ptali se mi, kolik si myslím, jako že by se mělo udělat kopii, já jsem říkal 30, tak to se mě rozesmál. Je pravda, že v té době byla téměř nulová návštěvnost kinek, ta úplně, prostě lidi přestali chodit do kina. Takže oni dělali, když měli nějaký slibný titul, kde se předpokládalo, že to bude velmi navštěvovaný, tak dělali maximálně 5 kopií. Tak jsem mu prostě takhle líčil své představy a on se pořád jenom smál a já jsem si řekl, že to ne, že to nebylo skutečně lehký ten film udělat a tak jsem říkal tomu, to jim to dát nemůžu. No takže jsem si řekl, že to prostě zkusíme se to naučit a uděláme tu distribuci sami. Já mám kapavku. Ale hovno. Na co jiného by tě asi pustili? Tak víte, jádro space filmu, tak to vzniklo kolem tankového praporu. To byly lidi, kteří já jsem znal, byli všechno filmaři, všechno to byly profesionálové. Já jenom zmíním ty klíčoví lidi, což byl Pavel Scholz, Jana Veselá, Petr Zenko, Ivana Kvapilová, Helenka Hovoroka. To byly lidi, kteří v téhle sestavě jsme začali pracovat. Pak se to rozdělilo na výrobu a distribuci, že, takže část těch lidí dělala distribuci, část dělala výrobu. Hodně v tom našem nadšení a ve všem, co jsme dělali, tak v podstatě byla velká naivita. Byla tam opravdu takový přesvědčení, že všechno dokážeme, všechno je možný. Jo, ale dost často jsme neměli ty podklady, ale tak jsme to začali studovat, pomáhli nám ty lidi, kteří třeba dřív tam pracovali v té půjčovně, takže jsme se pomalu dozvídali všechny ty základní věci, kde třeba sebrat ty zelené krabice na ty filmy, že, bez kterých ten film se distribuovat nedal. Programování a prostě vůbec ten mechanismus toho přesouvání těch kopií z jednoho kina do druhého a tak dále. No. Nakonec jsme to tak jakoby obsáhli. Udělali jsme, myslím, docela i zdařilou reklamní kampaň. A dopadlo to dobře, protože po těch prázdných kinech nakonec tohle dosáhlo skoro 3 milionů, což byl teda opravdu výsledek úplně neuvěřitelný. My jsme si zase řekli, tak když už jsme to zvládli, když jsme se to všechno naučili, no tak je škoda, aby jsme to nechali teďka, tak jsme se rozhodli, že budeme pokračovat dál. Tak jsme se stali teda i distribuční firmou, nejenom našich filmů, ale většinou českých filmů. No pak nás oslovili Warner Brothers, tak proto jsme taky dělali distribuci, a takže se už z toho potom vlastně stala docela jakoby velká distribuční firma. Kromě toho jsme dělali řadu dokumentů, pak jsme dělali zakázky, dělali jsme z BBC a z ITV hraný seriály, jako například Scarlet Pimpernel. Člověk nemohl dělat jenom hraný český film, protože to je vždycky prostě otřes. Je tam obrovská investice a pak čekání na tu návratnost a my jsme potřebovali prostě nějakou kontinuitu. Tu kontinuitu právě zajišťovali ty ostatní činnosti, jako je ta distribuce, která běžela víceméně pořád. A pak ty zakázky nebo ta spolupráce s Kuwaitem. Jo. Takže tím jsme vykrajovali takový ty místa, kde to z cash flow už jako bylo nahnutý. Po Černých baronech mě oslovil Honza Hřebejk s Petrem Jarchovským s filmem Šakalí léta. Jiříčka. To bylo taky jako velmi zajímavé. Honza Hřebejk v té době ještě byl na FAMU. No, byl to jeho debit. Já jsem komplikli, tak můžem drajnit. A přišel za mnou s Petrem Jarchovským, s Petrem Šabachem a s architektem Milanem Bíčkem. A měli tak dokonale udělanou prezentaci, že mě opravdu velmi rychle přesvědčili, že jsem měl strašnou chuť do toho jít, do toho filmu.
Jo, začátku mi to připadalo jako hodně složitý, dobovka, celá, která se odehrává v Davicích. A muzikál, že, což taky je disciplína, která není úplně jednoduchá, hlavně dražší než je běžný film. Ale oni to skutečně odprezentovali tak dobře a ta hudba, tu přinesli s sebou, to by byla hotová, ta byla taky skvělá. Táhněte do háje, všichni pryč, chtěl jsem jí do ráje. Jo, takže prostě jsme se dohodli a šli jsme do toho. Takhle žrát, ztratil jsem holku, co jí mám rád. To jsem vynechal ještě film Dědictví, ten byl předtím. Ty milionářů blbý, oběsila se ti koza. Co? Oběsila se ti koza. Zase za mnou přišla Věra Chytilová, takže tam jsme se dohodli, že počkáme, až bude hotový scénář, jo, který psala s Bolkem Polívkou. Nikdo nikomu nevěří, nikdo ničemu. Měli byste v tom dělat pořádek, kurva. Věděl, že do toho prostě jít musím. Strašně se mi to líbilo. A jako vždycky byl problém s financováním. I když v té době bych řekl, že to bylo trošičku snažší. Bohumile, Bohumile, kurva se neříká. Ten optimismus, který jsme cítili, my tak cítila řada jiných, že, řada podnikatelů. A nebylo zas tak strašně těžký jako se přesvědčit někoho, aby se na tom podílel třeba jako producentsky a tak. Štros. A zaspívám. Jirejko, to je pro tebe k narozeninám. Na co, Štros? Já jsem si vzal úvěr, zase bylo z začátku velmi těžký přesvědčit banku, která s tím taky neměla žádné zkušenosti, že? A samozřejmě bankéři jsou velmi opatrní. Nakonec jsme se dohodli, dostal jsem úvěr, velmi nevýhodný, ale já jsem to v té době považoval za nutný, jako prostředek, jak někoho přesvědčit, jo? Tak musím nejdřív já působit tak přesvědčený, jinak to nemá šanci, jo. Čili prostě ve chvíli, kdy já jsem skutečně se rozhodl jako financovat to z toho nevýhodného úvěru, to byl ředitel Polytechny, se kterým jsem potom jednal, tak mě prostě uvěřil, jo. A rozhodl se, že do toho půjdou taky. A myslím si, že to nelitoval. Pane Košťán, pojďte z toho na večeru. Já už nevečeřám, odkuvaj tu napadeň. Chlapi, berte ho! Děláte. Jako vždycky, když jsme se rozhodovali pro nějaký projekt, tak vždycky jsme se pro ně museli nejdřív natchnout my. To byla prostě jako by úplně základní podmínka. Jo. Když člověk byl přesvědčený, tak potom jako bylo možné skutečně se tomu začít naplno věnovat. Bez toho si to prostě představit neumím. No. Jo, že by člověk dělal něco, že si není jistý, jestli vůbec je to dobrý. Když to musím říct, že to řada lidí takhle dělá, jo, ale my jsme to teda neudělali nikdy, opravdu. Určitě jsme se snažili prostě dělat divácký film. Moc velká podpora státu nebyla a jediná šance byla udělat film a pokusit se ho prostě z té exploatace zaplatit. To je nesmírně tvrdá podmínka, to člověk prostě jako vynechat nemůže. Ahoj, ahoj, Kájo, ahoj! Já tě znám! Ty mě neznáš? Bohužel, já si nepamatuju. Jak nepamatuju? Lidno, pojď! Napijem se, dám si panáka, pojď! Ne, pojď samozřejmě! Prosím vás, nezlobte se, ale já hrozně pospíchám. Já se omlouvám. Nebevně, že mám taxíka, tak stále pojedem. Je mě líto, ale vypojď já pospíchám. Vypojď nás, když se člověk přečte scénář a řekne si, no tohle se bude lidem líbit, tak to sice člověk potřebuje pro svý rozhodnutí, ale žádná jistota to prostě není. Jo. No, například tuto filmu Dědictví, tam to bylo jako hodně zvláštní, protože ten film byl přijímán s velkými rozpaky a že bych řekl, až s takovou jako nenávistí, která se často obracela přímo proti Věře Chytilovi, která tím docela trpěla. Jo, někteří ty kritici to brali tak, jako, že v podstatě si tohle nesmí vůbec dovolit. Jako. Chytilová dělala takovouhle věc, jo. A uplynulo 10 let a ty názory těch největších kritiků toho filmu se úplně diametrálně změnily, že teď ho vzali na milost, dokonce mi jeden říkal, že ten film
se nějak zlepšil. Kolikám film se nezlepšil, ten je stejný. Možná ty se zlepšil. Ale je to velmi zvláštní do dneška, každý rok vlastně od té doby ho můžou diváci vidět v televizi a vždycky má dobrý výsledky. Po tom rozpačitým přijetí, tak po 10 letech se mezi nich stal bezkonkurenčně nejúspěšnější film, jako komerčně, který jsme dělali. Já mám strávku vído, stojí i mě si za morou. Báječný leto, popsat to bylo jako taky velmi zvláštní. Ten film chtěl dělat Petr Zelenka. Ale on měl prostě představu, že ho udělal jako takovou mystifikaci, takový to, co mu výborně umí, a prostě chtěl pojmout ten film takhle. A já jsem zase nějak měl pocit, že se ten film musí udělat vážně. Ne, že by měl být smutný, ale skutečně k tomu přistupovat vážně, protože asi už tolik možností zase nebude udělat film, který mapuje tohle období, vlastně velmi dlouhý období před revolucí a prostě až do té revoluce. Takže v tomhle jsem měl úplně prostě jiný názor. Tak jsem se nakonec s Petrem dohodnul, že on v tom nebude. Já jsem mu zaplatil ten jeho scénář a nechal jsem napsat jiný. A trošku jsem teda nevěděl opravdu, co s tím. Jo. Ale byl jsem přesvědčen, že ten film jako musíme udělat. No, pak jsem se obrátil na Honzu Nováka. Honza Novák, spisovatel z Chicaga, kterého jsem znal, protože jsme spolu hráli hokej za paletu vlasti. No, tak jsem mu řekl, jestli by to napsal, on to neznal vůbec, tak jsem mu dal tu knihu Výbegovu a on říkal, jo, jestli mi to bude bavit, jak to napíšu, jo. Jestli ne, tak ti to rovnou řeknu. A jsem říkal, dobře, tak jo. Tak jsem mu to dal a on mi, ani ne za měsíc snad, tak mi řekl, mám to hotový. Pojďte, musím vám oběma něco ukázat. Vidíte? Váš otec si dělá rakev. Já jsem z toho scénáře byl úplně nadšený. Strašně se mi to líbilo. Ale teď zase jsme řešili, kdo by to měl režírovat. Já jsem chtěl, aby to dělal Ivan Passer, se kterým jsme byli v kontaktu v té době. Ale ten říkal, že to dělat nemůže, že to pro ně je prostě strašně bolestivý a že to nechce v sobě otvírat. Pak to chtěl Jiří Menzel. Ten zase byl zaměstnaný v krátkém filmu, což si pro mě trošku nepochopitelně pořád držel tenhle svůj post. A, čili jeho podmínka byla, že se to bude dělat v krátkém filmu. A jsem říkal, to ne, to se nemůže dělat v krátkém filmu. Takže to taky nešlo. No a pak jsem teda už jako nevěděl, co dál, a rozhodl jsem se, že oslovím Petra Nikoléva. Protože Petra Nikoláva jsem znal jako velmi inteligentního, férového člověka. Jsem s ním předtím dělal klipy pro skupinu Stromboli. Tak jsem mu to prostě nabídl, no ten byl samozřejmě štěstím bez sebe. Stříhal to Lojza Fišárek. A myslím, že se to nakonec povedlo. Tak abys věděla, tak Mirjana má z tebe pocit, že máš v sobě jakousi úžasnou moudrost a vyrovnanost. Tak to jí řekni, že to už je právě ta staroba a otupělost. No a dál, no tak řekni, co děláš, co jsi dělala, jen tak mluv. No nestačím se divit, to dělám. A co jsem dělala? No děti jsem dělala, nedělala jsem jazyky. Kdybych dělala jazyky, neseděla bych tady jako kráva. Bačkory, máš? Něco na nohy. Pro doma. To bude domluva s tebou. No, Kolia, to je film Honzy Svěráka. Jo. Ten nás teda taky natchnul od první chvíle. Já jsem dokonce říkal, když se začalo natáčet, to byly takové ty scény na tom hřbitově, jak to pojímá, jak ty herci hrajou a to, tak jsem říkal kameramanovi smutnému, podle mě tohle bude Oscar. No. On se pak tomu smál, že to jako skutečně Oscar byl, jo. Ale to jsem opravdu jsem nějak tušil, že to tak jako dopadne. Jo. Nikomu nesmíš otvírat, rozumíš? Odkrývat dvěr nikomu nesmíš. Ono nám to půjde. Ono se to ukázalo, že ten film je absolutně univerzální. Jo, že tomu rozumějí lidi na celém světě. Já jsem ho třeba viděl v Holandsku s titulkama. A
A úplně jsem žasnul, jak ty Holanděni reagovali úplně stejně jako ty lidi v Praze. U těch scén, kde jsem si říkal, že tomu nemůžou rozumět, jo, takový s tou ruštinou, třeba konec vysílání v ruském jazyce, tak ty prostě zařovali smíchy stejně jako Češi. A proto zřejmě ten film měl tak obrovský úspěch, že se prodal v podstatě do celého světa. Já hrám na violu, ale chcem se naučit na čelo. Uh-huh. A co vás k tomu? Plankovete? No. Páči se mi, že je tak veliký. Aha. Máte ráda větší nástroje. No. Jako v té době, někde kolem toho roku 94, bylo zřejmé, že by se filmaři měli nějak začít sdružovat, nějak prosazovat své zájmy společně. Byla založena APA, Asociace producentů v audiovizi. Nemělo to samozřejmě nic společného s APOU, jaký známe dneska. V té době, kdy já jsem byl předseda, tak tam v podstatě žádný producent nebyl. To jsem byl jediný, pak tam přišel Jarda Bouček, čili tam bylo velmi těžké nastalovat nějaký témata, které bychom společně řešili. Jo, další věc, že v té době ani filmaři nebyli jednotní ve svých názorech. Jo, já jsem třeba snažil jsem se prosazovat názor, že v zemi, jako je Česká republika, prostě nemůže žít film bez jakýkoliv státní podpory. Řada filmařů třeba si to nemyslela, ty si mysleli, že ne. Papouškovali trošku to, co říkal Klaus, jo, že film je zboží jako každý jiný a že žádnou podporu prostě nepotřebuje. V dnešní době ta APA je prostě prestižní organizace, která sdružuje řadu skvělých profesionálů. Myslím si, že výrazný posun v té úrovni APA a posílení její prestiže tak udělal Pavel Strnad. A teď je tam, já nevím, Vráťa Šlajer, že to jsou všechno velmi, velmi schopní producenti, že je tam celá řada dneska. Jo. Tenkrát to tak prostě nebylo. Tu budoucnost kinematografie naší, tak mají opravdu v rukou producenti. Záleží na tom, jaký látky si budou vybírat. Jo, samozřejmě taky záleží na tom, jak se bude chovat stát. Ta podpora státu nebo vztah státu ke kinematografii pořád není, myslím, ideální, jo, když se to hodně zlepšilo. Ale to je taky důležitý prostě, jo, protože pořád se ty filmy nějakým způsobem se financovat, tak při tom rozdělování podpor nějaký, tak skutečně by se nemělo, nebo mělo přestat opovrhovat filmy, který má nějakou naději být divácky úspěšný. Což u nás pořád bohužel taky přetrvává. Kolegům producentům bych poradil jednu věc, nebo doporučil jedinou věc, aby byli poctiví sami k sobě při tom výběru těch témat, které budou dělat. Protože bez toho si myslím, že ta naděje na úspěch v podstatě neexistuje. Nejdřív musí být úplně totálně přesvědčený, že je správný tenhle film dělat, tenhle film chci, aby věděli diváci. Tak a z toho bych teda neuhejbil.